Krosu, tam se podařilo úplně všechno, co vlastně se mohlo podařit. Tam až na pár zaváhání, tak se mi podařilo vyhrát téměř všechno. Zvítězit ve světové sérii celkově, což je asi ta největší věc těsně potom, že jsem vyhrál titul mistra světa po druhé v životě. Takže forecrossová sezona skvělá. Co se týče sjezdu, tak tam jsem vlastně začal městskýma sjezdama ve Valparaisu a v Santosu v Brazílii, a kdy už hlavně asi po 4 měsících tréninku už ten rozdíl byl fakt hodně zásadní a už i ti sjezdaři mě dokázali brát jako plnohodnotného soupeře. Takže ve Valparaisu jsem zajel 3. místo, což je skvělý. Pak jsem jel regulární světový pohár, první, který jsem v Africe. Tam jsem zalítl 37. místo, což je nejlepší český výsledek za poslední 3 roky, což je taky hodně pozitivní, protože sám vím, že na konci sezóny 2013 bych nebyl vůbec schopný ani tu trať z půlky sjet a byl bych daleko, daleko v poli poražených, ale tohle to bylo docela zajímavý impuls pro mě. Co se týče těch světových pohárů v tom sjezdu, tak to byla pak hlavně pro mě velká zkušenost. Tam už se mě pak tolik nedařilo sice, ale nejde se z forecrossaře vypracovat za jeden rok do toho, abych byl světově uznávaný sjezdař, takže na tom furt dál pracuju, ale nevzdávám to a snažím se a doufám, že do dalších let to bude dál líp ještě. Tak to klobouk dolů asi před takovou sportovní sezónou, ale Tomáš mezi tím vším vlastně co popsal, tak zvládl zorganizovat 2. ročník JBC Forecross Revelations a to opět na fantastický úrovni. Tak Tome, když se koukneš vlastně za tím 2. ročníkem, a když to porovnáš s tím prvním, tak co tam bylo jinak, co tam bylo novýho, co vlastně, když to porovnáš, tak... Tak první ročník to byla pro mě velká neznáma, to si pamatuju, že jsem asi 14 dní před tím závodem nebyl schopný spát a byl jsem z toho hodně špatný, ale teď už jsem věděl vlastně do čeho jdu, už jenom ten rozměr té akce, jak jsme ji zvětšili, zlepšili, tak byl hodně zásadní, i počet diváků se zvětšil a už jenom informace, že první ročník jsme dělali asi jenom, řekl bych, s 8 vysílačkama, tak letošní ročník jsme dělali asi s 50 vysílačkama, takže to už jenom prostě taková informace, kdy je vidět, že ta organizační struktura byla úplně zásadně větší a samozřejmě našli se tam i nějaký muchy, který spíš než divák, tak jako já pořadatel, tak jsem registroval, ale to je zase stejně do dalších let. Tady tyhle ty věci, na ně si budeme dát pozor, vylepšovat a na to, že prostě v okolí byla benátská noc, ještě do toho fotbalový zápas 200 metrů od naše vlastně tratě, tak dostat tam 9000 diváků je prostě pro mě obrovský impuls, obrovský úspěch a velký motor pro to, abych to pořádal dál a dál. Co tam bylo novýho v rámci nějakého doprovodního programu? Tak především jsme měli hodně zásadní line-up hudební, jak v pátek, tak i v sobotu. V sobotu nám taky přiletěli jako v rámci zahajovacího ceremoniálu letadla Red Bull Flying Bulls, takže to byla velká pecka, když v pondělí pak vyšly články, kdy vlastně nadpisy zněly, nad fotbalovým stadionem lítaly letadla Red Bull Flying Bulls, ale nebylo to zásluhou fotbalu, ale světového poháru ve vedlejším areálu, tak to je pro mě hodně velká pokora a dobrý pocit, dobře odvedené práce. A ještě řekni, jak se vlastně na tu organizaci celkově ten závod dívá, jak federace, tak vlastně soupeři? Tak soupeři už v samotném videu vidíte, ti jsou z toho hodně odvaření, protože se tam cítí jako úplný hvězdy, jelikož takové množství diváků a takovou atmosféru, kterou tam dokážou nabudit, je až neuvěřitelná a celkově i trať je výborná, takže z řady jezdců tam je to jenom jedno velký plus, ale co se týče s federací, tak vlastně Forecross Pro Tour tak nás vyhlásil za poslední 2 roky, 2013 i 2014, jako nejlepší závod série, což je taky dobrá satisfakce za tu práci, kterou jsme do toho dali. Myslím, že dobrá je slavý slovo. Tak a teď se na to pojďme konečně podívat, na to, že nám teďka nás technika neslaví. 2014 Power by Ghost Fire.
Myslím, že video mluví za vše. A nabízí se teda otázka, jak v příštím roce. V pondělí vyšel kalendář For Cross Pro Tour, ale Jablonec tam chybí. Tomáš, jak je to možné? A to je otázka, kterou dostávám za poslední 3 dny asi tak 30krát denně. Od všech různých lidí, přes e-maily, přes Facebook a tak různě. Takže je to tak, v kalendáři For Cross Pro Tour závod Revelations není momentálně. Není to z toho důvodu, že bychom o takový závod neusilovali, ale jak jsme měli poslední 2 ročníky, tak cítíme, že ten progres by mohl být ještě větší. A takže usilujeme ještě o větší závod, a to je mistrovství světa, který máme požádáno, řešíme ho. Je to ve finální fázi, kdy vlastně řešíme už z UCI pouze podmínky smlouvy a s velkou pravděpodobností datum 25.7. bude v České republice mistrovství světa ve Fortrosu. Na stejném místě, jako se koná přesně tak. Fortros Revelations. Takže o tom finálním rozhodnutí určitě dostanete zprávu, jakmile bude na světě. Tak. Co se týče dalších novinek pro tu další sezónu, tak Tomáš vlastně přestupuje z RSP týmu do čistě továrního týmu Ghost Bikes. To znamená to nějaké změny? A změna to je jednoduše, už jsem v RSP týmu nějakých 7 let a Ghost Bikes mě nabídli takové podmínky, že to absolutně pro mě byla neodmítatelná nabídka, i když jsme vlastně v RSP týmu tam. My jsme vytvořili společně s Michalem Márošem, Jostem Wichmannem a Jurgem Meyerem, tak jsme jako týmoví kolegové vlastně tento tým úplně vytvořili, proslavili, stejně tak jako RSP tým proslavil nás a vytvořil nás ve finále. Jo? Oni nás vychovali do takové fáze, do těch závodníků, kteří jsme teď, a když jsem zrovna včera mluvil s týmovým manažerem RSP týmu, tak a oznamoval jsem mu tuhle věc, že teda finální fáze je takováhle, a tak mě bylo řečený, a to je přesně tak, to vystihuje RSP tým, jo. A jakmile se člověk stane jednou členem RSP týmu, tak už je členem RSP týmu do konce života, jo. Takže i když je v jiných týmech, tak pro nás je taková srdcová záležitost. A s RSP týmem budu, nebo s značkou RSP budu nadále spolupracovat, budou mě dále na závodech podporovat, ale čistě budu psaný a vedený jako Ghost Bikes a Ghost Bikes bude můj hlavní sponzor, můj tovární tým, za který budu jezdit. V souvislosti s tím plánovaným mistrovstvím světa, které jakmile by bylo potvrzeno, tak Tomáš chystá i vlastně samozřejmě spoustu aktivit směřujícím k té samotné organizaci. A jednou z těch aktivit by měla být videosérie z produkce Red Bullu, která by pravidelně vlastně informovala o jakési cestě za obhajovou titulu v domácím prostředí Tomáše. Tomáši, popiš víc ten projekt, nebo to, co by to znamenalo? Myšlenka tohoto projektu ve mně vznikla v tu chvíli, kdy jsem se dozvěděl, že s velkou pravděpodobností budeme mít mistrovství světa, tak mě hnedka napadla jedna jasná věc, že se budeme jednat o možnost mýho třetího titulu, a získat třetí titul na domácí půdě před domácím publikem je něco výjimečného, úžasného. A myslím si, že se mi už tato možnost v životě mockrát nenaskytne, a tak jsem si řekl, že tohle je přesně ten pravý projekt pro odstartování takového projektu, aby se lidi dozvěděli víc z mýho soukromí, jak se připravuju na takovýto závod, jak vlastně probíhá moje sezóna, jak trénuju. A taky důležitá část budou lidé, kteří stojí za mým úspěchem, rozhovory s nimi a tak dále. A druhá věc taky samozřejmě organizační stránka, jak organizačně se na tento závod připravujeme, takže a myslím si, že to bude hodně zajímavý projekt, který bude zajímat nejen lidi z bajkového průmyslu, si myslím. A jednalo by se přibližně o 7 dílů, a každý měsíc by jeden vycházel ve stopáži okolo 10 minut, jeden díl, takže hodně zajímavá podívaná a sám se na to už moc těším. Otevření roku 2015 by mělo být zase ve znamení Arkády Downmall, je to tak?
A pro letošní rok určitě Arcade Down Mall, ale vznikla další nová věc v zimě, kdy je tady takzvané takový to okurkový období, kdy se nic neděje, kdy tady je všude sníh, tak obchodní domy jsou výborná cesta, jak přiblížit mountain bike sport jako sport vlastně takovému normálnímu obyvatelstvu nebo komunitě lidí. A v lednu vlastně, nebo na leden je plánovaný seriál Down Mall Tour, kdy se vlastně začíná druhý týden v lednu v Polsku, další závod je hnedka týden potom v Německu v Berlíně a třetí kolo této série jako finálový kolo je na Arkádách v Praze, kdy z toho vyjde jako kdyby Down Mall Tour šampion. Což je hodně velká výzva pro mě, poslední asi 4 roky se mi podařilo vyhrát, takže určitě jsem braný jako favorit, ale člověk nikdy neví v tomto sportu. To je pravda. Tak teďka zpátky k nejbližším dnům, asi si zasloužíš volno, dopřeješ si ho nebo? Volno, to už jsem po sezóně trošičku měl, ale teď už vlastně přibližně měsíc a půl jedu intenzivní zimní přípravu. Zítra sice odlítám na dovolenou na Srí Lanku na 3 týdny, ale pro mě to bude spíš taková tréninková dovolená, než taková ta dovolená, že bych se válel u vody. Ale říkám, cíle jsou vysoký na příští sezónu, takže každý promarněný den je pro mě hodně zásadní, takže se budu i na dovolení hodně věnovat tréninku a připravovat na další sezónu. Tak já myslím, že jsme asi...